Vítám vás u 46. magazínu Plus v roce 2014 v regionálním vysílání LTV Plus. Ostravská městská policie pořádá pravidelné kurzy pro veřejnost, ve kterých nechybí ani nácvik aktivní sebeobrany. Expozice v Technickém muzeu v Petřvaldě seznamuje zpočátky i technickým pokrokem v dobývání uhlí, ale také životem v hornických koloniích. Zástupci ostravského divadla Petra Bezruče se 4 dny před premiérou hry Čekání na Godota setkali v klubu Atlantik s diváky. Ale teď na začátku se opět vydáme po stopách staré Ostravy v dobových fotografiích. Podíváme se na historii pivovarnictví v Ostravě. Pivo se vařilo v Ostravě již od 12. století. Existence pivovaru v domě původní číslo popisné 41 v Pivovarské ulici v Moravské Ostravě je doložena již v první čtvrtině 18. století. Tehdy zde vařilo pivo pravovárečné měšťanstvo sestávající ze 64 velkoměšťanů. V roce 1841 byl měšťanský pivovar stavebně rozšířen. Vznikl zde malý závod s tradiční rukodělnou výrobou. Kromě várny, spilky a sklepů byla u pivovaru menší sladovna s humny a valachem. Nacházel se zde také výčep a obytné místnosti. Malý ruční pivovar získal koncem roku 1857 do nájmu Markus Strassmann, židovský podnikatel z Lipníka nad Bečvou. Díky jeho podnikatelským schopnostem došlo k rozšíření výrobních možností měšťanského pivovaru, který byl roku 1874 přeměněn na moderní parostrojní závod. Roku 1888 měšťané pivovar prodali Strassmannovi. Poslední desetiletí 19. století bylo spojeno s četnými přestavbami. Roku 1894 byla vystavěna moderní chladírna, 1896 plnírna lahvového piva, 1897 se nad pivovarem styčil nový komín, 1899 se prostřednictvím vlečky napojil na hlavní železniční tah. Sladovna Strassmannova pivovaru v Ostravě Fivejda z roku 1897 patří dodnes k nejstarším dochovalým průmyslovým budovám ve městě. Tato budova změnila za dobu své existence svůj původní vzhled jen částečně. Na práci otce navázali ve 20. století také Strassmannovi synové Adolf a Ernest. V roce 1914 proběhla rozsáhlá adaptace pivnice s restaurací. Zařízení moderního autoparku ve 20. letech opustil pivovar starý způsob formanské dopravy. V roce 1929 se rozšiřovaly sklepy, níž bylo nainstalováno 18 železobetonových tanků o celkové kapacitě větší než 6 000 hektolitrů. V letech nacistické okupace přešlo vlastnictví podniku na Říšsko-německou banku pro průmysl pivovarnický v Berlíně. Protože Markus Strassmann se politicky i nacionálně orientoval na německé liberály, představitelé českého politického tábora se rozhodli zřízením konkurenčního podniku prolomit toto takřka monopolní postavení Strassmannova pivovaru a ostravským restauratérům a hostinským dodat do jejich podniku české pivo. Tak došlo v roce 1897 k založení českého akciového pivovaru, nejmladšího pivovaru na Ostravsku, jehož nezaměnitelné výrobní budovy dodnes tvoří dominantu Hornopolní ulice. Na rozdíl od místního rivala byl tehdy nový pivovar pořízen z českého kapitálu. Ustavující valná hromada českého akciového pivovaru se konala 24. října 1897. Dostavilo se 187 upisovatelů akcií, jejíž celková cena byla 1200 zlatých a byla rozdělena na 3000 akcií. Dne 18. května 1898 byl zahájen jeho provoz a byla vyrobena první várka. První výstav započal 4. září 1898 a o plném provozu je možno mluvit teprve od roku 1899. Poprvé se pivo českého akciového pivovaru čepovalo v neděli 4. září 1898 v Národním domě Moravské Ostravě, dnešní divadlo Jiřího Mirona, za velké účasti obecenstva a vyhrávání hornické kapely. Pivovar produkoval klasický ležák, pivo Břežňák. Největší proslulosti však mezi konzumenty dosáhlo takzvané královské pivo a svoji oblibu si získalo i tmavé pivo Ostravský havíř.
Vlastní hostinec si český akciový pivovar vystavil na ulici Cihelní, číslo popisné 128. Slavnostní otevření pivovarské restaurace proběhlo v neděli 6. srpna 1899 a bylo zahájeno koncertem vojenské dechovky hudby CK pěšího pluku číslo 54 Strahenberg z Těšína. V roce 1907 se stal tento podnik na Hornopolní ulici členem Spolku českých pivovarů a sladoven na Moravě. Začala se budovat druhá vární garnitura. První světová válka byla příčinou snižování výroby piva v Ostravě. Po válce se ovšem situace zlepšovala jen pomalu. V období Československa oba ostravské pivovary mezi sebou soupeřily a navyšovaly stav. V letech 1921 až 1922 byl výstav téměř totožný 56 000 hektolitrů. Za protektorátu se v roce 1942 Moravsko-Ostravský městský pivovar, původní Štrosmanův pivovar, spojil s českým akciovým pivovarem, dnešní Ostravar, a stal se tak jediným producentem piva ve městě. Na konci srpna roku 1944 došlo při spojeneckém náletu ke zničení asi třetiny skladovacích sklepů bývalého Štrosmanova pivovaru na Pivovarnické ulici. Po osvobození roku 1945 se staly oba pivovary národním podnikem Ostravský pivovar. Přestože budovy bývalého Štrosmanova pivovaru poškozené při náletu byly roku 1947 rekonstruovány, technický stav celého pivovaru se však dále zhoršoval. Hlavní výroba probíhala v pivovaru na Hornopolní ulici. Proto zde byla v průběhu 50. let výroba piva zastavena. V roce 1963 bylo z bezpečnostních a hygienických důvodů rozhodnuto o demolici areálu. Dnes se v těchto místech nachází část areálu výstaviště Černá louka a po pivovaru zůstal jen název Pivovarnická ulice a hlavním producentem je dodnes společnost Ostravar. Žijeme bohužel ve světě, kde není nouze o kriminalitu. Ale kdo je připraven, není překvapen. To si před několika lety řekli příslušníci ostravské městské policie a vydali se cestou atraktivní osvěty. Totiž pořádání pravidelných kurzů pro veřejnost, ve kterých nechybí ani nácvik aktivní sebeobrany. Nebuď snadnou obětí. To bylo téma posledního letošního kurzu, na který občany pozvali pracovníci úseku prevence ve středu 29. října jako tradičně v prostorách pracoviště na Hlubinské ulici. Dnes mohou návštěvníci kurzu debatovat se strážníky o novém zákonu o pomoci obětem trestných činů a také o tom, jak se oběti trestných činů nestat. Tyto kurzy jsou bezplatné, upozorňujeme občany vždy v periodikách místních, v televizi a také na našich webových stránkách a návštěvnost kurzu bývá poměrně veliká, lidé o to mají zájem. No, protože mám doma taky zabezpečovací zařízení pro seniory, čtu to v časopisech, že jsou ty přednášky, kolikrát jsem chtěla jít, ale nikdy mi to nevyšlo. Velice mě to zajímá, prostě co se stane, kdyby, nebo co bych měla dělat, kdyby mě někdo přepadl nebo nějak jinak ohrozil, protože chodím do divadla a večer se vracím sama domů. Hlavně kvůli prevenci. No, kvůli prevencím trestním činům na seniorech a taky na ostatních. Zajímalo by mě, jak se mám bránit, když by mě někdo přepadl, nebo co mám potom následně dělat, jestli to někde nahlásit, nebo jak se můžu dále bránit. Už jsem tady kdysi chodila, tak jsem se přišla podívat, jestli se něco nového nedozvím. Když přijdou rodiče s dětmi, tak děti jsou právě tady u nás v takovém koutku, kde máme nějaké hry, omalovanky, kvízy, ať si rodiče v klidu můžou poslechnout přednášku, tak je tady tímto způsobem zabavíme a taky se něco dozvědí o policejní práci. Vždycky je nějaká teoretická část a následuje oblíbená sebeobrana, kdy se občané učí základy sebeobrany, jak reagovat na nějaké napadení, ať už slovní nebo fyzické, a poté kurz končí. Lidé se u nás mají možnost dozvědět spoustu nových informací, protože si myslím, že informovanost občanů o prevenci kriminality, o trestné činnosti páchané na určitých cílových skupinách je to nejdůležitější.
Zajímavé je, že složení zájemců je velmi nevyrovnané z hlediska pohlaví. Absolutně dominují dámy. Abychom byli úplně přesní, říjnového kurzu se zúčastnilo několik desítek žen a jediný muž. Černouhelné hornictví bylo donedávna součástí každodenního života obyvatel našeho regionu. Expozice v Technickém muzeu v Petřvaldě seznamuje zpočátky i technickým pokrokem v dobývání uhlí, ale také životem v hornických koloniích. Připomíná také hornické tradice a slavnosti. Technické muzeum v Petřvaldě je umístěno v budově bývalé fary u římskokatolického kostela svatého Jindřicha na konci křížové cesty. V roce 1983 bylo v objektu zřízeno muzeum s názvem Hornické tradice. Po rekonstrukci v roce 2011 se výstava přesunula do půdního prostoru. Expozice seznamuje návštěvníky s dolováním černého uhlí, s jeho počátky i technickým pokrokem v dobývání. Kromě toho však představuje hornické tradice i slavnosti, které jsou dodnes živé a které jsou spojeny s hornickými kapelami a spolky. Znázorňuje hornický život v celé jeho každodennosti i pestrosti. Jedním z prvních a písemně doložených nálezů černého uhlí je rok 1763. V tomto roce se v údolí Burňa, které je dnes součástí Slezské Ostravy, nalezlo černé uhlí. Již v roce 1766 dala Marie Terezie podnět k uskutečnění geologického průzkumu za účelem nalezení uhelných slojí. V roce 1776 byl nález černého uhlí zaznamenán i na území Karvine na vrchu zvaném Ptáčník. Hned první část je věnovaná běžnému životu horníka. Tato první část nám znázorňuje vlastně život v hornických koloniích, to znamená typická ukázka kuchyně v hornické kolonii. Je to takový koloběh života horníka, to znamená od narození a od kolébky přes život, který se vlastně odehrával v těchto kuchyních, vlastně, kde se od vaření, po praní, po mytí, vlastně celý ten život toho horníka odehrával. Expozice pak připomíná základní školství té doby a učňovská léta hornické omladiny. V malých modelech nahlédneme přímo do důlních provozů. V další části expozice můžete vidět model Heitzmannovy výstuže, různé osvětlení, které se v dolech používalo, hornickou přilbu zvanou želvovku a různé přístroje, metry, které se používaly vlastně v dolech. Pro upřesnění uvedeme, že součástí Ostravsko-Karvinského uhelného revíru byla také Petřvaldská dílčí pánev, zasahující do Radvanic a Orlové Poruby. Pro názornost připomeneme v dobových fotografiích historii Petřvaldského dolu Pokrok. Důl byl založen pod názvem Habsburg báňskou a hutní společností v roce 1912. Těžba uhlí z porubských a jakloveckých vrstev probíhala v letech 1914 až 1998. Důlní pole mělo rozlohu 377 hektarů a bylo otevřeno dvojici jam do konečné hloubky 1000 metrů. Těžba uhlí byla ukončena 28. února roku 1998 a poslední vůz uhlí vjel o dva dny později. Expozice tradici hornictví je zakončena zájmovou a spolkovou činností havířů. A dál můžeme vidět sekci, která se věnuje hornickým dechovým kapelám a jejich dirigentům. A v neposlední řadě můžete vidět vlastně nejoblíbenější činnost horníku. Když skončili v práci, tak se odebrali do harendy. V poslední části expozice jsou umístěny dobové skleněné láhve na alkohol, pivo, sodovou vodu a skleničky. Prostě vše, co tvoří součást dobové hospody, včetně pivního sudu. Určitě zajímavou informací je, že vstup do expozice je zdarma. Ostravské divadlo Petra Bezruče zahájilo již vloni hezkou tradici upoutávek na blížící se premiéry formou setkávání s diváky. V klubu Atlantik mohli zájemci a divadelní fandové už 4 dny před premiérou hry Čekání na Godota zhlédnout režisérsko-dramaturgickou explikaci a ukázku čtené zkoušky. Je to tady.
Fotografem se právě jeden z herců divadla Petra Bezruče, Michal Sedláček, který vás uvítá fanfárou, kterého tady vítám. No a abych se vrátil k té premiéře, premiéra hry Samuela Becketa Čekání na Godota. Divadlo Petra Bezruče představilo novou inscenaci. Samozřejmě nebyla to opravdová čtená zkouška, jakou práce na každé nové inscenaci vždy začíná. Všechno už je pečlivě nastudováno na páteční premiéru a diváky dnes čeká zatím jen malá ochutnávka. Před každou premiérou Bezruči se schází tady u nás v Atlantiku a představují široké veřejnosti to, co se zrovna chystá na premiéru. Není to poprvé dneska, ten projekt s Atlantikem začal už někdy před rokem, když nás oslovil umělecký vedoucí divadla Petra Bezruče Štěpán Pácel s tím, že by rádi pořádali takováto scénická čtení a uváděli vlastně, nebo zvali prostřednictvím těchto scénických čtení diváky na chystanou premiéru k Bezručům. Já jsem tady jakože asi poprvé jsme takovém představení a řekla jsem si tady s manželem, že se tady zabloudíme. Já jsem zvědavý na Čekání na Godota, těším se do divadla Petra Bezruče. Už protože jsem češtinář, jsem učitel češtiny na gymnáziu a samozřejmě budu na to představení taky posílat studenty, takže to beru jako takovou vlastně předpremiéru, na kterou se těším. Zaujala mě akce, která se tady připravuje za necelou hodinu. Uvažujeme o nějakém předplatném, co se týká Bezručů, už další dobu. A jsme si řekli, že nás přece jenom tady ta akce může navnadit na nějaké to předplatné. No, proč Becket a proč Čekání na Godota zrovna v Ostravě, tak protože podle mě je to pořád aktuální, tohle téma čekání, hledání, nenacházení a tady v Ostravě si myslím, že lidi pořád něco hledají. Ten druhý ovšem říká, že jeden tam byl spasen. No a? Prostě se neschodila Basta. Byli u toho všichni čtyři a jenom jeden z nich mluví o spaseném Lotrovi. Proč se mu má věřit víc než těm ostatním? Kdo mu věří? Ale všichni, každý zná jenom tuhle verzi. Myslím, že tohle jako oddalování možná vlastních problémů nebo oddalování toho okamžiku, kdy se člověk může nebo by chtěl zabývat sám sebou, tak je přesně obsaženo i v té hře. A myslím si, že jako dostatečná báseň Samuela Becketa by tato hra Kostrav týmu publiku mohla promluvit. Ono to je takové zdání, co klame. To je notoricky známý text, ale nikdo nezná. Jakože každý ví, že Čekání na Godota je hra o tom, jak dva čekají a nikdo nepřijde. Ale kdo to četl? Kdo to opravdu četl, kdo to opravdu viděl? Já si myslím, že naprostá menšina lidí. Mnohé jistě překvapí, že historicky první ostravský laureát ceny Thálie se ani ve školách, ani v herecké praxi s Becketovými texty dosud nesetkal. Je zajímavé dozvědět se, že dekódování komplikovaného poselství kultovní hry může být pro účinkující mnohdy stejně nesnadné, jako pro diváky hotové inscenace. Žánr absurdního dramatu navíc trápí herce ještě dalšími specifickými obtížemi a sice... Překvapilo mi, že vlastně to absurdní drama je vlastně na velmi podobném principu asi na celém světě jako celý absurdní drama, že tam ty věci strašně cyklí, že vlastně ty situace se neustále opakujou, ale ve změnách, ve variacích a to se strašně špatně učí, takže pro herce... Absurdní drama, když řeknete, kdo už se s tím setkal jednou, dvakrát, tak řekne a do prdelky. To se bude špatně učit a taky, že jo. A to už bylo v našem magazínu Plus regionální televize LTV Plus všechno. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a příští týden na shledanou.